žádný řád. Svět je najednou na ruby, prý se říčí do záhuby. Čím se pro dnešek pochlubí volený pád? Zdá si sladký jak ananas, světlý ztratil svou krás. Vážení a milí příznivci a fanoušci Muzikál Expressu a Českého muzikálového divadla, hlásím se z další muzikálové premiéry, tentokrát z Ostravy, z Národního divadla Moravskoslezského. Jsme na jevišti divadla Jiřího Mirona, kde už za pár okamžiků začne premiéra muzikálu Cola Portera Děj se, co děj. Muzikálová komediální show v českém přebásnění Michaela Prostějovského a v režii Petra Oravce začne už za pár okamžiků. Za mnou právě skončila zvuková zkouška orchestru v čele s dirigentem a hudebním ředitelem Jakubem Žítkem. Muzikálový ostravský súbor je jeden z najlepších v Československu a veľmi sa mi tu páčilo, veľmi dobre sa s ľuďmi robilo. Je tu veľká ochota ľudí a čo v inde po či už slovenských, či českých divadlách chýba pokora. A tu je veľká pokora a to je strašne k nezaplateniu, keď herci chcú pracovať. A to je vynikajúce. Otázka na tebe je na snadě, jak se překládá muzikál, kde je hlavním atributem komika, poentování fóru, jak je ta práce jiná než u těch majestátních děl, například Andrew Lloyda Webera? Tak to překládá se skvěle, protože on sám o sobě je skvělý a byla to nádherná práce a hlavně, co mě na tom strašně těšilo, že se nám podařilo objevit muzikál, který je klasickým muzikálem, velmi populárním muzikálem, ale za ta léta dlouhá se v podstatě na české jeviště nikdy nedostal, takže přestože to patří k hlavním světovým klasikám, tak je to teprve druhé uvedení u nás a moc se na to těším. Exkluzivním týmu, na život, na smrt jsme zkrátka tým, s tím já souhlasím, lába dába dába, kvak kvak kvak. Kvak kvak kvak? Kvak kvak kvak. Vypadám jako kachna? No, jenom když plaveš. Aha. Na život, na smrt jsme zkrátka tým, s tím já souhlasím, kvak kvak kvak. Tak já začnu tím, že pro mě to byla opravdu výzva, protože jsem vlastně poprvé stepovala a tolik tancovala. Mám za sebou už poměrně dost rolí, ale tato je zase úplně jiným směrem a moc mě to baví. Je to náročný, ale těším se na to a teď vám to asi víc neřeknu, protože jsem poměrně nervózní, takže se omlouvám. Jak? Rovnám! Stačil jediný pohled na vás a já nevím, co se to se mnou děje! Oh. Vy jste mě celou úplně rozžavila! Můj bože, má drahá a nepomohl by vám kousek ledu? Evi, celá žhavá znamená, že jsem do vás blázen. O, promiňte, děkuji. Být celá žhavá znamená, že je do mě blázen. Kvak, kvak, kvak! Určitě se můžou těšit na legraci, alespoň teda v to doufám a vlastně po dlouhé době u nás v divadle nebo respektive v našem představení nikdo neumře, není tam žádný jako smutný konec a co se mě osobně týče, tak jsem zjistil díky tomuto zkoušení, že některé věci v mém věku už jdou dělat hůř a ráno to trošku více bolí, ale doufám, že divák to nepozná. Co se to tu děje? Co to mé oči vidí? Hergot, já nemám flintu, skoč mi pro flintu. Vy divoku! Vy zvíře! Vy ničiteli dívčí počestnosti! Pohleďte na to nevinné dítě! Šatys! Servané násilím! A jak tu stojí ve své samotě, ve své nahotě! Předpokládáte snad, že si vás vaše snoubenka potom všem tady vezme? A nedoufejte, že se to nedozví, vylíčím jí to barvitě? Osobně! Ale o to vás prosím,
A prosím vás pěkně, kdybyste byl tak hodný a trošičku to ještě přibarvil. Víte, ona... Já jsem bolavej, mám bolavý koleno, bolí mě všechny svaly, o kterých jsem ani nevěděl, že mám na těle, ale jak se říká, unavený herec, dobrý herec, takže se na to strašně těším. Doufám, že se dneska nestane nic mimořádného, všechno proběhne tak, jak probíhalo na posledních generálních zkouškách a že to bude dobrý. Já vás za to obdivuji. Opravdu, ano. Já vás z celého srdce obdivuji. Počkejte, moment, jak je ten výraz, abych byl přesný? Počkejte. A ano, ano, já jsem do vás celý žhavý. Ještě krok a zmáčknu to. Já si myslím, že se můžou diváci těšit na pozitivní energii, s kterou budou odcházet a kterou myslím si, že máme všichni a budou mít, doufám, i oni. Krásný večer, přátelé, já budu velmi stručný, bude to pohádkové, krásné, mějte se rádi, já se jdu chystat. Ano, utíkej, zlom vás. Zlom, čertěvě, tak. Je to krásné. Řekni mi, kde jsi sbíral inspiraci pro to, co diváci uvidí a co vlastně nám můžeš prozradit, že diváci uvidí? Bude to veselé, hravé a je to spojení italského futurismu, Ercole Poirota a komiksu. Takže přijeďte, kdo tady není, tak ať přijede. Tak já bych popřál tomu dnešnímu večeru a každému večeru s Anything Goes, děj se co děj, aby ta loď, do které se za chvíli všichni nalodíme, spolu s hlavními hrdiny, dobře dojela do cíle, nestroskotala, to je Titanic, to je jiný muzikál, dobře dojela do cíle, děj se co děj. Národní divadlo Moravskoslezské má za sebou další úspěšnou premiéru. Vy neváhejte, běžte, kupte si palubní lístek a doplujte za námi do Ostravy. Mně nezbývá, než za Muzikál Express popřát muzikálu Děj se co děj úspěch a pokaždé vyprodaný sál.